do píče, fakt. Dvě porostlé sirky a píči, vole. Jako bubak. Digo! Mami! Nebudeš mě tam mít. Jo. A Liborek hledá. Když se pojďme okolo, tak asi jediný. Ten jako zlomený. Ten nese vytočený. Piju! Tam jde někdo další vzadu. Kopřivý, Dej mu starou moče. Pojď po něm, jak predátor. Dej cigaretu. Nemám. Dej cigaretu. A to je morče. Jmenuje se Kuba. To je on. Jo, šampion. Náš největší feťák. Diviňáku. To je ten, co nemá plíce. Tahá. Nová zpráva. Mi nic není. Tak. Děcka, dneska tu děláme to, že Morče hledá svůj pozemek. Hledá svůj parcelu, kde bude stavět domeček. Natoč krpce. Krpec. A to jsem já, ano, 60 kilo. To je kokoš, že? Jo.